Takže prosím vás, připravte první hlasování o tom, že projednávání metropolitního plánu se bude řídit pravidly projednávání rozpočtu, to znamená neomezený počet vstupů jednotlivých zastupitelů. Prosím, připravte hlasování. Pro 11, proti 2, 8 se zdrželo, od 15 nehlasovalo, tento návrh neprošel. Další návrh je, aby se projednával návrh rady bod po bodu. Prosím, připravte další hlasování. Pro 13, proti 1, 6 se zdrželo, 16 nehlasovalo, ani tento návrh nebyl přijat. Další technickou má pan Kulhánek.